Ahoj lidi, já vás zdravím u dalšího vlogu. V dnešním vlogu uvidíte krásnou cestičku, krásnou a zajímavou cestu do Krka National, ty jsi tam na severu Česka. Víte kde? Ne? V Krkonoších budeme mít hotel, kde se ubytujeme a budeme tam spinkat. Na co se můžete těšit je, půjdeme na Sněžku nějaký ten den a já to budu vše natáčet. Ale dnes vám jen natočím cestu. Hotel, auto a další věci. Sice teď nevím jako jaký další, ale dejme tomu. Takže si užijte cestu, užijte si videjko, dejte si popcorn a čumte. Takže lidi, pro tohle video je to vše, pro tento vlog určitě budou víc videí s mamkou z výletu, určitě příští video očekávajte cesty na Sněžku nebo nějak, takhle se to bude jmenovat, prostě se lidi mějte, toto je náš krásný pokojík, nice, prostě nice, takže se mějte, čusky.